Máme zde další hodinu fyziky online. Tentokrát se budeme bavit o Slunci a o sluneční soustavě. Dnešní hodinu budeme věnovat Slunci a sluneční soustavě. Co to je sluneční soustava? Sluneční soustava je součást galaxie, kterou nazýváme Mléčná dráha. Tak to vypadá Mléčná dráha. Je to část vesmíru. A sluneční soustava je planetární systém hvězdy Slunce. Co to znamená, ukážeme si na následujícím snímku. Tak tady máte ukázku toho planetárního systému, to znamená, planetární znamená planety, to znamená, kolem Slunce nám obíhají planety. Všimněte si, Slunce je zde jedno, máme zde jednu hvězdu, a to je Slunce. A kolem této hvězdy obíhá 8 planet a ty planety se nazývají, pokud půjdeme směrem od Slunce, Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Tak všimněte si, že obíhají po drahách, které jsou velice podobné kružnicím, jsou to ale elipsy a v ohnisku těch elips je právě to naše Slunce. Naše sluneční soustava vznikla asi před 4,6 miliardami let a vznikla díky hlukování částeček prachu a plynu. To znamená, na počátku byla nějaká takováto mlhovina a ta mlhovina se začala zahušťovat, díky gravitaci zhlukovat a vznikla naše sluneční soustava, v jejímž centru je právě Slunce. Sluneční soustavu tvoří tedy Slunce, což je hvězda, pak ji tvoří 8 planet, tady máte ukázku jedné z těch planet, je naše Země, pak některé z těch planet mají měsíce, to znamená třeba naše Země má měsíc s velkým M, jeden měsíc, pak jsou to trpasličí planety, ty jsou tři, jedna je Pluto, která se ještě před 20 lety řadila mezi planety. Nyní už je trpasličí, pak je to Ceres a Eris. Pak jsou zde komety. No a pak různé meteoridy, což jsou takové veliké kameny letící vesmírem. A další je to ještě takzvaná prach mezihvězdný a hmota, která se zde nachází, takzvaná temná hmota. Naše Slunce je hvězda, která je středem sluneční soustavy. Je to koule plazmatu. Všimněte si tady na té simulaci, vidíte krásně, jak došlo tady k erupci na povrchu Slunce. Plazma, my víme, že je čtvrté skupenství a jsou jim tvořeny teda hvězdy, samozřejmě blesk, oheň. A tady tohoto skupenství je ve vesmíru 99,9%. Znamená, téměř většina vesmíru je tvořena plazmatem. Naše Slunce má obrovskou hmotnost a plazma znamená, že je to něco mezi jakoby kapalinou a plynem. Jsou zde vedle sebe částice nabité, nenabité. Tak, já už jsem zmínil, že hmotnost sluneční soustavy, pokud vezmeme Slunce, tak Slunce má 99,9% hmotnosti celé sluneční soustavy. To znamená všechny planety, Merkur, Venuše, Země, Mars a tak dále, všechny meteoridy, všechny další tělesa v naší sluneční soustavě jsou nepatrným zlomkem hmotnosti, kterou má Slunce. Tak, teplota na povrchu je 6000 stupňů Celsia, ale uvnitř je to 14 milionů stupňů Celsia. Obrovská teplota, probíhá tam jaderná fúze, slučování jader a do budoucna je to tak jeden ze zdrojů energie, který člověk chce vyrobit, ale zatím mu tady vadí ta vysoká teplota, protože není schopen ji udržet. Snaží se ji udržet například pomocí magnetického pole, nějakým způsobem v beztížném stavu, ale zatím jsou to pouze projekty. Tak, průměr Slunce je 1 400 000 km, což je 109 průměrů Země. My máme 6370 a nějaké drobné kilometry,
Pojďte se na to podívat, jak to asi vypadá. Tak pokud toto by bylo naše slunce, tak naše země v porovnání se sluncem je tady ta tečka, kterou jsem vám zde vyznačil. Takže takový je asi poměr naší země a slunce. To znamená průměr 109krát. Vzdálenost země od slunce je 150 milionů kilometrů, takže vzdálenost země slunce je 150 milionů kilometrů a stáří naší sluneční soustavy je 4,6 miliardy let. Stejně tak je to stáří slunce. Nemusíte se bát, že už je moc staré, ještě aspoň jedenkrát tak dlouho bude naše slunce existovat. Světlo, které vychází ze slunce, k nám dorazí za 8 minut a 19 sekund. Takže tady máte ukázáno, že to světlo, které vyletí ze slunce, k nám dorazí až za 8 minut a 19 sekund. Pokud se tedy podíváte na oblohu a zrovna svítí sluníčko, tak se ve skutečnosti díváte na to, jak to sluníčko vypadalo před 8 minutami a 19 sekundami. Tak jaký význam má pro nás slunce? No tak je to zdroj tepla. Dále světla, díky světlu ze slunce vidíme ve dne. Díky světlu ze slunce probíhá fotosyntéza u rostlin. Díky teplu máme vodu v kapalném stavu a samozřejmě vidíme. Znamená, vidíte, jaký obrovský význam pro nás tady to slunce má. Můžeme shrnout. Slunce je naše nejbližší hvězda, která je vzdálená 150 milionů kilometrů. Je staré 4,6 miliardy let, je to koule plazmatu, která má 99,9% hmotnosti celé sluneční soustavy. Průměr je 109krát větší než je naší Země. Na povrchu je teplota přibližně 6000 stupňů Celsia a uvnitř 14 milionů stupňů Celsia. Sluneční soustava je součástí galaxie, která se nazývá Mléčná dráha nebo také Milky Way. Ve sluneční soustavě máme jednu hvězdu a tou je Slunce, potom 8 planet, Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Kolem těchto planet mohou obíhat měsíce a tyto planety všechny obíhají kolem Slunce po eliptických drahách, které jsou velice podobné kružnicím. To by bylo vše k dnešní hodině. Já se s vámi rozloučím s pomocí této stránky, kde naleznete odkaz na další videa z matematiky a z fyziky, anebo přímo odběrem kanálu a žádný video už vám neuteče. Mějte se pěkně a těším se u další hodiny opět na shledanou.